den. Vítáme tady pana Petra Ocknechta, který se zaměřuje na vaření z hemizu. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás na začátku chtěl zeptat, kde vlastně ty brouky berete, jestli je kopujete nebo je někde hravete v lese? Spousta lidí má představu, že vždycky jdu na louku nebo do sklepa a tam si to nazbírám. A to je vůbec představa. Realita je o tom, že hmyz má své chovatele u nás a já už mám dva chovatele, kteří mě zásobují. Zajímavé. Dobře, děkuji. A jak jste se k tomu dostal? Máte to třeba nějak v rodině, u vás doma se takhle stravujete, nebo jak jste se k tomu dostal? Já jsem byl před 14 lety na zaoceánské lodi jako kuchař a chutnal jsem spoustu jídla, který jsem do té doby neznal. A jak jsem se vrátil, tak jsem byl otevřený všem nápadům a byl jsem pozván na druhou ochutnávku v mizí kuchyně a přednášku entomofágii na Mendelově univerzitě v Brně. A tam paní doktorka Borkovca měla přednášku úžasnou. Ale vaření a mluvení jí nejde jako vědci. Zároveň. Takže se mi do toho začal kecat. Že cvrček na česneku je spoustu česneku, žádná chuť cvrčka. No a tak jsme se dali dohromady, no a od té doby 13 let spolu vaříme, ona dělá výzkum a já dělám, jak se říká, propagaci hmyzu pro restaurace, kuchyně, obyčejné strávníky. No to je zajímavé. Máte třeba taky nějaké pořady v televizi? Pravidelný pořad nemám, ale rozhovory jsem dělal, dá se říct, v každé televizi, která existuje. Kromě vaší teda doteďka. A setkal jste se ve své práci někdy s neslyšícími, nebo je tohle vaše první zkušenost? První ne, už je to druhá. Nedávno jsem měl hmyzí večer v Brně a byl tam pán, který taky neslyšel a ten odezíral. Tak vždycky jsem mu postavil před sebe a mluvil jsem pouze na něho. Dobře. Zajímavé. A jaké jsou teď vaše nějaké plány do budoucnosti? Co připravujete zajímavého? Tak dneska večer budeme tady vařit zase hmyz na festivalu, 5 chodů. No a co se připravuje, tak stále po nás jsou naši stálí klienti, jak to říct, a pořadatelé různých festivalů nové a nové druhy hmyzu. Takže se snažíme s našimi chovateli to nějak rozšiřovat. A některé věci nejdou ani za rok, ani za dva, trvá to i 3-4 roky, než se něco podaří. No a před Vánoci, vy jste první, kterým to řeknu oficiálně, by měla vyjít hmyzí kuchařka. Nová. To je velmi zajímavé. A já bych se chtěl ještě teda zeptat. Ten hmyz, je to jakoby zdravé, nebo? Takhle, hmyz je proteinová bomba. A když si představíte vaši dlaň, uděláte si mističku, zarovnáte ji, tak v té mističce máte všechno, co vaše tělo potřebuje na jeden den, aby se vyživilo a fungovalo. Netvrdím, že budete nasycení, ale vaše tělo bude mít všechno, co potřebuje. To je zajímavé. A co to teda všechno má? Já díky tomu budu celý den normálně fungovat? Vaše tělo dostane proteiny, nenasycené mastné kyseliny, aminokyseliny, vitamíny, vlákninu a protein a stopové prvky. Takže dostane všechno, co má dostat, aniž bychom museli do sebe tlačit guláš se 4, hromadu salátu a spoustu ovoce. To jsou věci. Já vám moc krát děkuji za rozhovor a přeju vám hodně úspěchů v další práci. Děkuji a doufám, že přijdete ochutnat. Díky.